Mariánské lázně se již nějakou dobu zabývají myšlenkou, co udělají s takzvaným potovou údolím, kde vyvěrají minerální prameny. Naštívil jsem ministerstvo zdravotnictví, kde jsem o tom jednal s panem Třískalou, což je, což je vedoucí čilu inspektorátu lázní a přišli jsme s myšlenkou, že bychom tam udělali takzvaný balnou park, to znamená chodničky, jezírka, takovou odpočinkovou zónu, něco jako je v Chebu e, krajinka. Toto území bude unikátní svým vývěrem čisté minerální vody. Někteří si tak budou moci poprvé vyzkoušet, jaké to je vykoupat se právě v minerální vodě. V současné době se připravuje studie, nicméně i tak nás zajímalo, jak bude park vypadat. Bude to otevřené, bude to navazovat na parky z maliánských lázní, takže tam dojdou pochodničkách, bude to součástí tzv. klimatické stezky, to znamená, která bude sloužit i pro pacienty lázní, to tím, jak jsme získali klimatické lázně. Plánuje i vybudování sociálního zařízení, občerstvení a klidové zóny. V Potovo údolí se nachází i pitné prameny, ty by měly být opatřeny pítky. Pro ZKTV Barbara Kačírková.